Takže ahoj přátelé, dneska bych vám chtěl ukázat takovou krabici, kouzelnou krabici, tady mám samolepky z závodu, který jsem se účastnil. Ale to není tak důležité, je to krabice od nějakého starého měřícího přístroje, já jsem si ji upravil. A v podstatě tady ještě nemám dolepený samolepky. A udělal jsem si z ní takovou krabici první pomoci na kola. Na horský kolo, na silniční. To je celkem jedno. Udělal jsem si do ní vlastně vnitřní takový to, jak se do toho vsazují ty věci, já nevím, jak bych to nazval. Určitý tvary jsem vyřezal a do toho jsem ty věci zasadil. Takže my se můžeme podívat, co asi tak potřebuju opravdu nejvíc a dá se říct, že nic jiného jsem zatím nepotřeboval na kolo, jo, nic extrémně jiného. Tak tady to je základní nebo taková věc, to je vlastně štěteček. Je to na čištění osmikolečka, případně trojtáců, je to taková sranda, tu jsem dokonce dostal jako nějaký reklamní předmět. Pak je tady pračka na řetěz. Pračka na řetěz, samozřejmě, já ji takhle vyndám. Jsou různé druhy, tadyhle ta je od značky Barbieri. No a je to klasický princip pračky na řetěz, to znamená, pračka se otevře, do ní se naleje čistící směs, tady je ozubené kolečko a tady jsou dvě, mezi to se vsadí řetěz, zacvakne se a tadyhle tím, tou zadní částí je zaháklá zapřázovačku a pak točíme vlastně řetězem, kolama, nebo respektive trojtácem a řetěz takto projíždí tadyhle tudy a vlastně protože ta hladina je tadyhle podsaď, tak tyhle ty části toho kolečka chlupatýho vlastně ten řetěz čistěj. Dá se samozřejmě čistit i jiným způsobem, určitě není za každou cenu potřeba mít tuhle tu pračku na řetěz. Takže to je jedna věc, kterou tady mám. Já se omlouvám, že to dělám jenom jednou rukou. Tak. Druhá věc, imbus, mám tady dva, jeden a druhý menší. Tadyhle v tom místě, jak ten tvar je trošku jiný, jsem měl nejtovač na řetěz a ten se mi zlomil, tak teď tady mám jiný, to se samozřejmě dá použít jakýkoliv. Není dáno, že to musí být zrovna tenhle. Tenhle ten je vlastně rozmontovávací, tadyhle, když se to takto chytne, tak vlastně máte tak to ten nejtovač na řetěz. No a tady právě používám ten imbus do toho imbusového šroubu na to vlastně povolení nebo utažení toho konkrétního šroubu. Pak tady mám tenhle ten stahovák, to je vlastně stahovák na šlapací střed a k tomu je potřeba ještě samozřejmě tohle. To znamená, že nejdřív se tady pomocí toho imbusu, který je tady, povolí šroub, který drží kliku, vytočí se, na to tady mám 15 klíč, pak se to obrátí, našroubuje se do kliky tady ta část a tím, že se utahuje, to už každý asi zná, tak potom se klika vlastně stáhne dolů. Místo ní se tam nasadí tady ten tisícihrán a povolí se. Samozřejmě, že ten tisícihrán už není nijak jištěný, takže já to dělám tak, že přes něj dám tadyhle tu velkou podložku a znova zpátky do té středové osy chytím ten šroub, aby se mi to nežvejklo, takže to dotáhnu těsně a pak to povoluju a mám jistotu, že se mi vlastně tadyhle ten tisícihrán nežvejkne a pokud je ještě ke všemu plastová vlastně ta miska na ten střed, tak ta by se žvejkla velice rychle. Proto je tady tato podložka. Tadyhle to je stahovák na vlastně osmikolečko, devítikolečko na kazetu a k tomu je vlastně tato druhá část, kterou si zadržíte ta ozubená kola. Na střed dáte tady ten stahovák a proti sobě samozřejmě povolíte tu záležitost, o kterou vám zrovna jde, což je nějaká ta kazeta. Tadyhle to vsazený, to je měrka na řetěz. Ta se používá v podstatě, abyste zjistili, jestli řetěz ještě je funkční, nebo je už potřeba vyměnit. Tadyhle tím se vlastně nasadí na jednu tu stranu řetězu a pak tadyhle jsou vidět možná, a to mám takhle proti tomu, takové zoubky a podle toho, jak to zapadne vlastně do té druhé části toho řetězu, tak podle toho je ten řetěz už vytahaný nebo není.
Mám tady klíč na utahování těch niplů, to znamená na centrování kola, kombinačky 14-15 klíč, o tom jsem mluvil, k čemu ho používám. Mám tady montpáky, to jsou takový dvě montpáky spojený na té tyčce, na té osičce nebo na tom čepu takovým, aby se nestratily. Ty jsou samozřejmě plastové, ale existují i kovové a podobně. No a mám tady lepení, vlastně kompletní lepení na kola. Takže tady tu věc, tady tu krabici já sebou vozím, když jsme jezdívali, nebo zase doufám budeme jezdit na závody. Tak ji mám sebou, teď to tam nevím, jak to dát, tak ji mám sebou a v případě potřeby můžu cokoliv na kole doladit, utáhnout, povolit, promazat a připravit to na další akci. Takže pračka na řetěz, nejtováč, stahovák na středovou osu, na šlapací, stahovák na kazetu, stahovák na kliky, klasické kombinačky, druhou takovou, ten bič se to nazývá, pomocí nějž se stahuje vzadu osmi kazeta, 14-15 klíč, montpáky a lepení. Všechno to mám v takové krabici, mně se to docela do ní krásně vešlo, takže ji dám potom do kufru a můžeme frčet.